z 99 nocích, kde bude naše challenge získat trojkovou sekeru. S tím, že mám teda klasu Gambler, takže by to mělo být o dost jednodušší, si myslím, ale stejně uvidíme. Může mi to padnout i o dost horších čestek, než je, že jo, zlatá, takže snad to padne. Máme dvojkový oheň, to je fajn. A dneska nám nepůjde o žádný dny, prostě se budeme snažit získat trojkovou sekeru. Zní to následovně. Když máš Kraus Gamblera, tak mě může padnout úplně cokoliv z tohle, takže nevím, jak to tady je, ale myslím si, že lidi, máme dvojkový sáček. No, plech nebudu brát dneska, protože nám nejde o nic. My potřebujeme udržovat oheň a takovéhle věcičky. Takže tady je flétnová místnost. Takže to určitě uděláme. Vezmu si flétnu. Lidi, almost campfire, to nám nevadí teď. Lidi, zkusíme naplnit aspoň sáček nějakým uhlem nebo něco, protože potřebuju něco do ohně, abych ho trošku mohl udržovat taky. Takže tady je další baráček, ve kterém nebude truhla, protože nemáme dostatečně velkou mapu, jo. Škoda, lidi. Takže máme nějaký železo a odepisuje se nám oheň, takže půjdu k ohni, protože tady nic nevyčmuchám, jedině vlka. Běžíme zpátky, abych mohl udržovat nějakou oheň a získat tu trojkovou sekeru. Teď máme hodně slabý oheň, takže máme u sebe 4 uhlí. Doufám, že mi to bude stačit na zvětšení. Jo, bohatě. Dobrý. Takže jdeme si udělat mapu, vylepšit tohle. Tak. A jdem prozkoumávat. No. Potřeboval bych najít nějakou čestku, ze kterými konečně padne ta trojková sekera, protože trojková sekera může mi padnout i z té truhly, která je před zlatou, takže jo, Stronghold lidi, takže ten rozhodně nejdu navštívit, do toho nechci moc ani jít. Lidi, tady máme benzín. Ten si vezmem. Joj, lidi, jde po mně. A teď jsem cooked, protože tato sekerka vůbec nedává. Tak a tady s tím může padnout i rifleka, takže doufám, že padne. Ne, škoda, šla dolů. To je banka. Lidi, to je banka. Teď já jdu zpátky k ohni a jdu do banky. Samozřejmě trojková sekera, tak kdyby mi náhodou padla motorovka, tak to se žilo taky počítá, takže to je v pohodě. Lidi, máme teda zvětšenou mapu. Takže jdeme někam sem si zpátky pro tu banku. Jo, tady je lidi ta banka. Takže si jdem pro ní. A tady je i nějaká chata.
Takže tu taky vylutíme. Tady máme nějaký větrače. Další větrač. A lidi, z téhle čestky nám může padnout i trojková sekera, takže to by bylo fajn. A zároveň bych se chtěl zeptat, jakou máte klasu v 99 nocích, protože já mám Kraus Gamblera, Stevengera a Lumberjacka. Tady je další. A chtěl bych vědět, jakou máte vy. A ještě bych byl rád, kdybyste mi řekli, zdali je 251 dní hodně dní nebo málo dní. Teď to napiš dolů do komentáře. Lidi, jdem si sehnat nějaké jídlo, protože něco potřebuji si taky najíst. Počkej, lidi. Tohle nesmím říct, lidi, tohle slovo, takže jdu jenom si získat jídlo a doufám, že po cestě, no, pojď, jo, lidi, mám sem, umřel na hlad. No, lidi, teď si jdu opít to maso, co mám u sebe. Doufám, že mě to aspoň trošku doplní hungry, jo. A jdem ještě prozkoumávat. Samozřejmě refilku si přebiju. Jako každý normální člověk. Lidi, tady je další truhla. Takže doufám, že by. Je další sáček, to je škoda. Tohle vlka si získám jídlo. Zlatá truhla, lidi, tak pojďte, trojková sekera, hošku. Pojď, trojková sekera. Ne, giant sáček, škoda. Ale giant sáček se taky počítá, takže dobrý. No lidi, já asi budu nocovat tady v tomhle baráku, doufám, nevím, jak to tady je s krsovoky, takže doufám, že si jich tady moc spawnovat nebude a když tak si přichystám rifleku. Jo a lidi, jinak, jako náhodný item jsem dostal tu krásnou polévku, takže tu si 100% až bude krize, tak tu si když tak sníme. Tady je bandáž. Lidi, tak pro tu bandáž si skočím v rychlosti. Lidi, na schvál zkusíme teď ještě v průběhu udělat challenge. Že nemám postele, že jo, takže se mi ty dny nebudou připočítávat navíc, takže já vlastně můžu. Lidi, máme tady další jídelko, jo. A ještě bych to dopověděl, že nemám postele ani děcka, tak zkusíme, za kolik dní jsem schopnej udělat trojkovou sekeru. Je to samozřejmě o štěstí, může to být třeba 30. den. Já nevím, prostě může to trvat dlouho, ale taky to může být rychlý, takže uvidíme. Takový střed beru třeba karneval, lidi. Joj, lidi, alfa. Lidi, takový střed beru jako třeba, nevím, 10 dní. To je takový dobrý, když takhle hrajete. Samozřejmě, když by se nám to násobilo, je to trošku jiný, ale když takhle hrajete bez postelí, tak takhle vám to bohatě stačí. Lidi, už jsem se najedl,
Takže jdu dál prozkoumávat mapu. Zároveň máme i revolver, který nám padl z truhly. Takže budu nějak prozkoumávat a sehnat tu trojkovou sekeru. Lidi, já jsem si myslel, že tam je vlk. Máme giant sáček. Jo. Kež by trojková sekera. A strong flashlight, lidi. To je strašná škoda. Já bych klidně obě věci vyměnil, aby mi to dalo tu moji věc. Pojď, tady jsou návod do refilky. A já jsem cooked. Nejsem cooked. Aha, tak ho odprásknu lidi. Musím zkusit mrtvý úhel. Jo, no, neskusil jsem blbě. Nepovedl mrtvý úhel tak trochu. Oj. Bandáž, heal. Do baga tak trochu, ale to nám nevá. No. Další sáček, lidi. Já nevím, proč mi dneska padá tolik sáčku, ale asi mám dneska na ně štěstí. Normálně, kdybych hrál třeba s nějakým kámošem nebo něco, nebo s mojí sestrou, tak kdyby mě padlo tolik sáčku, tak to jí dám. Nebo někomu dám prostě, ale takhle když hraju jen jeden, tak to je na nic. A revík lidi, takže to je taky na nic. A ještě zkusíme teda tu truhlu, co tady je. Jo, lidi, mě se to zasekalo a já jsem cooked. Lidi zabili mě. Takže tohle by byl konec videa. Čau.